sekvenci, kde tam čumí. Vy nepotřebujete interesting video. Přesně. Samozřejmě. Thor, let's go. O, máme metky, můžeme si je dávat do koku. Do prča, no. Tam taky. To je už na tobě. Tam jsou tlačítka, jak si mačka. By mě zajímalo, jestli na reálných lékárnách mají tlačítko revive. No. Bylo by to fajn, kdyby to tak fungovalo. Hlavně moc nerašovat, ať to zase není o koksek čovaný. Okay. Já vím, že to Rubble dohrál 60krát a vy ostatní tak 30krát. No. Fuck. Já počkám nahoře. Já jsem myslel, že jste tam byli se mnou. Ver, Cuba, tato tam. Dvě, tři, čtvrtej. Já jsem nahoře. Já jsem už nelagoval. Jenomže my jsme dva. Wait for me, bitch. Počkejte ještě na Wolfa. Počkejte na Wolfa. Kokoť, já jsem kde jsi v kucekrově. On je v kucekrově. Oh, bitch, tož piče kokoti. Tož mě, ne, nezamačkávat. Půjď to zamačknout. Thank you, fuck you. No to máš žít, tlačítko heal, jak uvědomujete si to. Je hovno, máš tam rival, jo, bitch. Kurva, doprdele, tak nepojďte nahoru. Jesus fucking Christ. Já ho pouštím furt dolů. Ježiš. No tak... Furt je dole. Ještě jednou, Wolfe. Zkus to být, jak si bude točit hlava, ty lamoňuji. Piča. Ještě do koku. Kurva, na čem je ten granát? Já nevím, mám všechno. Tým, Agejš, tým si... Aha, tak to jsem... Musíš zavět sem, nehrá, bude, ty to nehrál, nebo co? Pojďte větče, pomůžte mi. Jak si klak vlastní. Proč máme všichni 14 armorů, to je takový... Počkej, mi tady páčidlo na rozmlácení tady neměl. Já mám 15. Píču, tak máš dál, vol. Tady máš věc jako černé, hoď na to hurdu. Look at me, I'm popel. Co to do prdele máš? Popel. TFK je teďka popel, který kraftíš. Úžasný. Look at me, I'm gonna die. Kdo by puchne první vyhrává? Victory! Victory or death! No, Victory or map change. Victory or map change! Let's go! Fuck you! Headcrab! Headcrab, tu si dáš... Fly directly to the forehead. Look at Rable, tady jste teď na zemi, rozpáraš to na půlečky. Úžasný. Já mám kok! Tak... Wolfe, páčidlo do koku. Sounds good. Jo. Kde je ten zelený trotl? Tady hovada. Já chci dolů. Běž dolů. Už jsi šel dolů. Už jsem dole. A je Mehmet, man. Jsem dole. Popadá to. Uhni. Kde jste vy koksakři? Už jdu nahoru. A dole jsou ale kokotin. Jo, a taky je tam baterka, no. Proto jsem tam šel. A taky tam jeden held vyšulíni. Ale ano, musíš jít po žebříku, ty demente. Jak se dostanu? Nedostanu, já jsem se klid, zabijte mě někdo. No tak. Děkuji, jste takový posrán. No, ono to dropne. Ne, ono to nedropilo pro nikoho, to je ten problém. Co mělo dropnout, hovno? Pistole. Já jsem zabil Rubla. Dadadad, kok. Pozor, by se mě postaral, buď hrdina. Cože? Bych se mě postarat, buď hrdina. Dobře, děky. Tady máš tu heltu. Robo, máš krásný model. Kde máme, kde jsme ztratili Strajka? Strajk zakopla, padl statečně na svůj výtah, odpadl. Jak se můžeš doprdat? Hele! Vát. Juuu. Bastard. Kill him. Chtěl ho zabít. Kill that bitch. To je totiž secret change. Teda easter bitch. Strajku. Nerašujte, dementi. Někdo vás nemá. Co? What the fuck? Strajk neumí otevírat dveře. My friend, to byla špatná. Ještě já uloha náhodou. Burdur. You can't change cock. You can't kill me that. You can't break those cuffs. You can't kill me that. Burdur. Zombies. Kurva. Jak můžu healovat sám sebe? Nemůžeš. Pardon. To by pak nebylo do scope strike. Jo, dívej na tu omáčku tatarskou tady. Look at me, bitches. My friend, jsi právě tlačítko u crowbaru. You must donate to use electric car. What? Máš, že musíš přispět na cementkov, abys si měl používat super cool funkci. Super cool funkci, která nikoho nezajímá. Yeah. Look at me, I'm beta gord. Dead.
Vyhnout zakovat koky, jap. Ale earbuddy. Fuck jo. Měl bych ale dobrý na ten briefing na to, ok, ok, ok. Ne, nejdi, no. Pojďte do Secret Change, kok se jako, tady. Robo, no, to znáš? Jo, vím o tom, že... Hele, kdo to nezná, Wolfe? Objevil jsem to já, hotovo. Ano, objevil to. On to naprogramoval do týhry. Zbráně. Pepr. No a teďka někdo zakopl a umře. Já. Feskoření, aha, on tam fakt někdo skočí. Ale furt tam mám ty hnusný zvuky těch zbraní. To je špatné, že? Jsem si je zapomněl replacenout. A tady na levo to jsou sračky, já nevím, jak si můžete vůbec hrát aspoň minutu. Tady. Já jsem nechtěl, no ale zase... Ravle, je to 20 souborů. Já mám heartbeat senzor, prosím tě, na pistoli. Na kok. Dívejte, tam vypadá někdo, když... Tady někdo, když mu vypnuli ty logo tento, backpack na tým portrétu, dívej, boom, dead. No, vypnuli jsme mu backpack. No přesně, tak proto umřel. Kdy mají heltu, kurve, kde je strike? Strikea jsme ztratili. Už je tamhle. My friend, you little bitch, kde jsi? Say hi, you son of a bitch. My friend, you little bitch. Kill all monsters. Tu prosí. No tak musíte nic zabírat, nešlo by to, no. Wolfe, pistolí do kotu. Ano, good idea. Rozkrý. One shot, one kill. Já jsem to vyhrál. One no kill, že? Only luck just kill hurdur, but dead, fuck this shit. Vědec, kill him. Zabijte ty monstra. Pičo. Scientist. Boom, dead. Ten right click je mnohem rychlejší mi přijde. Přesně, přesně. Tak to není tak přesný jako. Aj hovno, jsme tu, je přesný. Ne, nemůžu prostě udělat původně, ale musí do toho spát své sračky. Tak tak, hovna všechny. Zombie, zombie. Jediný dobrý Half-Life Co-op mod a musí se ho adjustovat. Tak tak, adjuster subjection prd hrdur. Pojďte za mnou, nezabijte ho, to je můj vědec, který ho dobře. Já jsem ho chtěl zabít, ale on mě to nepustil. No to je dobře. Vědec, zombie, všechno. Au. Děkuji, Danky Kok. Ten debil nechce jít. To je dobře. Tak mustičko, kdo ucha a zařví na něho, je to debil. Já už jde. Good, vidíš, stačí, že to pomohlo. No, já ho stejně seru. Já ne, já tam chci ty grenade launcher. Který stejně nebudeš mít v další mapě. Ale budu, zůstává všecko. To ano. A kde je ta piča? Kreténe, pojď ke mně. Čau, strojky. Malo uder, bič. Tak ty pičo, jdeš nebo nejdeš, ty kreténe. Strojku, máš vůbec mikrofon? Jo, jo, mám. Pojď. A máš kokofon. A děkuji, oni píchají někci. Mrc toho tu Epic Win. Kdo ti mrdá? Ten vědec mě mrdá tady. Pojď. Nechcete už jít třeba? Ne, já chci ty granáty, blbče. Pojďme rychle do level switche, než dostane granát. Kona kýlo jim. Podal ještě. Dělej. Hele, nový zumbert. Zombie barme. Pojď. And wait for my cock. Pojď, pak nejde ten blb. Ne, to utopíme té hurdur. Oni a první. Utopíme se spolu. Vy se topíte, vyhajzli, vy jste stokli bez hrně. Na bledě plavat. No, oh, fuck, jo, kurva. Měl si granáty, Volpe. Kurva, ono mu je to dá, ono mu je to dá tady. Jo, on dá. Tady je burnákl. To je granáty, launcher, víš. Já jsem dostal ideální nápad, počkej. Vyskakej dolů. Zůstaňte někdo tady, strojku, zůstaň tady. Zůstávám. No. Tak ne, no. To se dal, skrable. Ale skoro jsem to dal. Ne, jo, tady to je z nějakého komiksu okopírovaný. Co? Akira. Jestli se nepletu. Dead. Headcrabs. Prostě krab na hlavu. To prdele, tak jsem to neskočil. Já taky ne. A já to skočím. Ty jo, no. Okay, vidíš, já žiju. Lamy. Dobre, jdeme se projít. Uuuu. 10 sekund. Jo. Víš, že strike to můžeš seskočit a neubere ti to skoro nic. Suck my cock! Kurva. Lamy, že si to přežil, Wolfe. No, no, easy se vždycky. To jsme si ku levelu někde si dáš prdel, ne? Já si jdu pro ten hexakox. Tady hádej sračkoj.
Jak dlouho je Half-Life? Cože? Jak dlouho je Half-Life? No tak když jsme na to 4. To je rychle tady. Já myslím, že takhle ho no, takhle v tomhle stavu to nebude zas tak dlouhý. To je pomalé, prosím. No, aspoň budu mít zase uploadovat. Žiju. Kok, dead, bitch. Juu, tady nějaký provázek ve vzduchu. Opravdu, you don't say. To je barna. Musíš mu nacpat kok do prdele. Ne, furt tobě drát do koku. A děkuji, to jsou tak šťastný, opravdu teďka s drátem v koku. Oh, fakt drát v koku, já to nesnáš. look at me, I barnacle, bitch. Oni se hakujete, hajzel. Máme problém. Já to myslím, že musíme zabít všechny monstra. Já nechci. Ne, asi ty. You don't say. Zároveň vy na tu HD beretu, to je tak pěkný. Úžasný. HD už se, jo. No, užívám si můj defaultní glock. Hnusná, dementní. No to je něco jak já. Ani nevíš, jak se ten defaultní glock užívám. Ten je perfekt. Svině. Ale o defaultní glock je fakt hezčí než tady, toto se k tomu nehodí, tady ten hejč. Všechno je hezčí než tady. Cokoliv, no. Než tohle je to. Už se zabili všechny koky. No, černý. Tady je ještě kok. No, vidím tady skurvený letard, switch bitch kok, dead. Switch bitch kok, dead. Bacha, skáš. To by měla být tvoje catchphrase. Kdo to vyčampuje? Já už si to ani nepamatuju. To je jednoduše, to je easy, dívej. Tady no, jsou na tom koky. Spadl dolů, vidím. Dívej, běhneš a řekneš. Kok, dead, bitch, počkej. Tohle je cool v Source verzi. Protože se tam zlepeno. Píče, hej, bol. Jo, to se... Já si nepamatuju, kdy jsem naposledy hrál Gold Source verzi. Jo. Tak. Juck. News. Máme všechny? Kde je strike? Ano, všecko. Starý. Tak je někde v posledu. Čekaj na strike ještě. Ty jsme se v sobě sekli. Pojďte se kouhat, jak to posere. Take cover! Já věřím ti, strike. Watch this, watch this. Strike nikdo ti nevěří, posereš to. You can make it, my friend. Pojďte se podívat, kde jsi? Já tě nevidím. Kurve. Medic! Tak už ho vidím. Čekáme na volu. To neposral, no, sorry. Já se spadl. Jo. Switch bitch cock dead. Takže nebuď velkým písmenkem, buď valím jak já. No. Půjdem taky, ne? Taky už, jak pojďte, počkejte dvě. No, já se budu koukat odsaď, jak to kurvy. Okay. Hop, look at me, look at... Tak. Ať má se nahrávat, porfa. Co? Vole, skákající houba. Co, strajku? Ať máš co nahrávat. To prdele. Asi půjdou hrustý logo hříbky, dneska to tak prší tady, ty mrtvoli. Dobře, end of fun now, serious. Switch bitch cock dead? Samozřejmě. Jump. Jump for it, my friend, jak MV4, šup, pojď. Já jsem chtěl zablokovat, aby spadnul dolů, ale nechci. Rebele, tebe nikdo nemá rád, jdeme dopředu. Tebe dopředu, přesně, forever bitch. Já jsem skoro za tebou. Robíš si kabaňos. Zdar! You can't go any further, son of a bitch. Strikuju, že Stalker Clearska je špatná hra? Nope. Já jsem víš, že to je špatný Stalker? Mám ty jo, to byl z toho fucked up, dobře. Co? Já jsem ukazoval hry, víš, jak jsem měl všetci. Teď jsme tam dělali pičovin. Switch bičku, kdy? Rambličko? To byla reklama, občinč. Stalek zvrací, co? Au. Mě to krašlo celé, co vám? Mně se to seklo.